Ahoj, jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme oby nebo escape, jedno z toho. To je a budeme tady asi, nevím, tenhle ten týpek mě trošku děsí, hlavně ty jeho zuby a to, že má vykouslej nos. Tak já nevím, kdyby mu někdo vykousnul, nevím, vybralo to fakt divně. Ale tam neměl vidět, že by měl pihu, nebo jsem si toho nevšiml. Jsme v posilovně, Venda je tady už krásně, ano. Máte ji zvedám. Ne. No, fakt ne, tady můžeme, budeme si tady s Vendou pomáhat. Tak čau. Cože? Co? Takže si tady můžete zahrát sami. Budete to mít v popisku videjka, takže si najděte nějakýho kámoše, který vám prostě pomůže. Vendo, to bylo jednoduchý, má se to se rozbalí nějaký... Kostičky. Kosti, jo, hele, oranžová, ne, že mi to pustíš, Dobrý. Já chtěl, ale nevadí, jo, počkej, od tohoto, aha, okej. Tak? Děkuji. Já jsem to tam neviděl, že by to tam nebylo, víš? Možná to dálku nebylo vidět. Jasný, pojď ke mně. Bendovi to výjimečně nepustím. Výjimečně, jo? Výjimečně, chci být hodná, tohle obě já prostě budu hodná, Vendo. Dobře, jinak Maki, nevím jestli to víš, ale můžeš tady sbírat i tyhle ty zlatý věci. Činky. Počkej. A jako už tam nějaká byla. No, už byla, no. Oh, jdem se vrátit. Jako Vendo, fakt. Drž mi, jo. Když nahoře máš možnost se portovat. Aha. Kde byla? Ještě jedna? Úplně na začátku. Úplně na... Aha, vidím! Jdu si první, mamí. Vidíte, jak mi to nechtělo říct, ale hnusný, co? Jenom je docela na prd, že se ti neukazuje, kolik si jich sebrala. To je jako pravda. To takže je pravda. Nikdy nevíš, jestli si sebral úplně kompletně všechny. A tak to se možná třeba rozvíme na začátku, teda na konci chtěla jsem říct, na konci, jo? Na začátku. Potočíš mi zelená, teďka zelená, na co pomíš. Nevím, to vždycky strašně dlouho trvá, než si vlastně uvědomí, co má držet. Ale prdlajs. Jo, modrá! Co tam máš první? Modrou. Modrá, hop, tak schválně, jak to bude dlouho trvat, zelená, jo? Modrá, zelená, modrá. Vidíš, ani se srdcou nezastavil. Co tady ty taky jako čekají? Nevím, jako co dělají. Já ti to jako držet, ale nebudu. Ono to odjelo. A WTF. Ty proč to? Prostě to... Co s tam si děláš? Já nic. Mně přijde, že to nefunguje. Prostě to nefunguje. To je divný, ne? Je to divný. A nevím. Měli jsme být asi vyvolený a získat, nebo zmáčknout to, já nevím. Jo, oni tady jsou dva týpci, co to držej. A vždyť já jsem na tom taky stála, tak nechápu, proč to nefungovalo. Jo, to ti nepovím. Tohle je jako co? Mně přijde obecně, že to obě je trošku jako rozbitý, jo, nechci kecat, ale přijde mi, že jo. To ten týpek prostě posiluje. Myslíš, že tam nemá ruce. Jo, až teď, tak on za tebou začne běžet, že si uvědomíš, že tam opravdu seš, jo? Hele, button, máčkala jsem něco, nevím, jestli to měl, jestli to pomalu asi, jo, tady jste si otevřeli dveře. Já nevím, já jsem na to mačkala, ale nic se mi nestalo. No, musíš běžet dál. Co jsi jako chtěl? Jasně, ale já jsem tam ani, nevím, mně přijde, kdyby to nefungovalo, to cvaknutí. Mě to jako caklo a zezelenalo, jo. Takže nevím. Až teď. Až teď. Asi možná, jak tam bylo hodně lidí, tak se to jako nezmášklo tak, jak by asi správně mělo. Můžeš když tak skákat, já ti to tady držím. To bys musel skočit, že jo? Já jsem skočil, ale do vody. Ne, neskočil, Vendo. Ty jsi spadnul. Spadnul do vody, jo? Ano, ty jsi spadnul do vody. To je velice veliký rozdíl, jak jako... Ty vodu lidi, vysmáněte mě, hrajte si svoji hru, sakra, vy nás tady okupujete. Jo no, tady vlastně, to se nemá hrát ve čtyřech. Jo. Tak kdo teďko půjde? Maki, kluk se tam nechal zavřít, no dobře. Můžeš skákat, víš tak. Okej, skáču. Ta holka, nechápu, proč na tom stojí, když já na tom stojím, ale dobře, nebudeme tímto. Je to retard. Jdeme mi? Tady se měníme láva, voda, běž na vodu. Okej. Já po té holce nebudu skákat. Holko, vypadni, Ježíš, Vendo, proč jdeš pryč, sakra, já skáču, sakra, po tobě, ne? Jo, šel, uhnul si. Šmá, ta holka je otravná. Už jsem se jí zbavila. Dobrý. Už konečně. Jsem se jí zbavila. Dobrý. Jako my jinak lidi máme rádi, ale prostě když tohle má být hra pro dva, tak sakra, chceme hrát sami dva. Tak, pojď Maki. Červená, modrá. Červená. Modrá. Vážně, červená. To je tak modrá. To je tak těžký. Strašně. Zatím mi přijde, že vůbec to jako ani by nemuselo být, že si musíte pomáhat. To je pravda. Cože? Ty jsi hned proto šla, jo? Jo, viděla jsem to. Rozhlédla jsem se a viděla jsem to. Že já jako jsem úplně... to právě taky viděla, já jsem právě chtěla, aby jsi šla jako první a pak jsem bych se vrátil, víš? Ne. Ty bogo, málem si spadnul, teďka úplně jsem trnula hrůzou. Jako... Ne, já jsem to měl úplně v pohodě. Jo, tak já jsem viděla, že ne právě, že jako si odtamtud sjel. No ale jako zatím, teda teďka je to dobrý, jo, ale jinak zatím jako nic moc. Jak jsi říkala, že jsem sjel, tak sjel mi zadek. Sjel tě zadek, jinak na začátku tam byla hudba, teďka nechápu, proč tam není hudba, nebo já ji aspoň neslyším. Já ji mám celou dobu. Lehounce tam něco je slyšet, jo, ale jako nic moc teda. Lehounce. Musím mít jako hudce, já nevím. Asi nic. Pohodě, na šestí tam jako seskočíš, jo, takže pohoda. Nevím, je tam jako lehounce slyšet, ale jako nic moc. Takže možná to ještě zvýším. Tak, jsem tady, počkej, červená, držím ti to. Ano. Šma, ta voda úplně tady šplouchá, jak kdyby to bylo moře. Šplouchá. Jinak tamhle šumte, tady zrovna jsou ty týpci, co tam zkoušejí ty voda, láva. Takový to, proč se neudělají nějaký nový živly, který by takhle jako spolu fungovaly, to máte jako teďka, jak byl ten vlastně film, že jo? Proč není třeba, nevím, kyselina a já proti kyselině nevím. Kyselina? Co? No, jako no vlastně něco... kyselina a voda vlastně, ne? Má vlastně voda, omejvá tu kyselinu, nebo jak to je? Jo, to je ve filmech, nevím, jestli to tak funguje. Jo no, hele, chudák holka, protože my se tady postavíme a nás to sem portne a voda zas to nemá. Chudák, ona tam asi čekala na někoho, jo no, ale právě. Ona doufala, že s jedním z nás si zahraje a ono prdlajs, prostě si nezahraje. Šmara, vejdi se, tak dobrý? Dobrý. A to je prostě, já nevím, jak... nějaký fitnessák, učitel, ne, to máme nahoru. Láva, určitě. Ne. Jo, to spadne dolů a tam je lava. A jemu to... Maki? Tak seš dement. Ale já jsem se propad, chápeš? To jak to, že se jako propad? Já nevím, jak se ti to mohlo stát? A musím opravdu chodit do toho fitka. No. Podstava, ale po nás... ty nemůže spadnout. On po nás teď hází jo, ty činky. Oh. A jinak to... je zajímavý, no. Je zajímavý, jak má jednu ruku velkou a jednu malou. To jsem se teda nevšimla, jo. Nad tím se nebudem pozastavovat, to máš i nohy takhle, jo. A jo, no protože on cvičí jenom jednu věc, no vždycky. No jo, ale jako proti to má, to je takový zajímavý. Jinak během toho, co on padá, tak do něj furt můžeš střílet, což je jo. Dobrý, střílem. Vůbec ta láva byla mu něco? Nepřišlo mi. Ne. Mně taky jako nepřišlo a ty jako musíš se dechat, že asi velice dobře cvičí skákání do výšky, tomu velice jde. To teda, můžeš mi říct, proč on furt jde jenom po mně skoro? Já nevím, tak protože ty jsi u něj vždycky blízko, že jo? On jde vždycky potom, co je blíž. Dobrý, už bude mrtvý! No. Už se rozpad, spadly mu nožičky i hlava a ruce se mu zatáhly. Tamhle dobře. Máme jeden button, tady máme druhý button. Jedu sem. Jo, ještě tam jeden, toho jsem si nevšimla. Exit a... teďka ničí... Tady... Dřevo. To je jako velice zabarikádovaný. Yeah. A máme... letadlo, maně, to je pro VIP prostě lidi, jo? To je prostě bonus za to, že jsme zabili někoho. To je fakt super. To je možná špatný. To nezabíjejte lidi, jo? Jenom v Robloxu. To bylo fakt tak jenom krátký takhle. A vlastně činky zlatý jsme sbírali úplně goubám. Jo, pravda, to se tady vůbec nějak neukázalo. Vůbec se to tady neukázalo, bylo to za první jenom 15 stagí. WTF, to je fakt jako málo, sice tady ještě ukazuju jako teamworkový druhý obíčko. Vypadá to zajímavě, ale bojím se toho, že to bude opět takhle strašně krátký. A nevím no. A jinak teď já jsem si všimnul, Maki, víš o tom, že ty máš obličej, který se hejbe? A jo. Proč se ti hejbou oči? Já nevím. Maki se evidentně asi trošičku updatenul avatar. je to fakt creepy, jak se ti hejbou. Já jsem si toho všimla, jakože i ta moje postava, že má trošku jiný líčení, než jsem zvyklá. No. Je to hodně creepy teda, no. Nebudeme to řešit, nebudu hledat, proč se mi to stalo, je to divný. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.